Tohle mužstvo mě potěšilo, protože hlavně v první půli, v prvních 25 minut jsme hráli velice dobře. Kombinovali jsme, pak nás Jihlava přehrávala a my jsme se dostali pod dost velký tlak, zbytečně jsme udělali chybu, ale pořád jsme v těžké přípravě, takže jsem rád, že jsme to zvládli dobře, protože jsme dali 4 branky a musíme se připravit zase na odpolední utkání, protože hrajeme proti Bohemians. Nicméně samozřejmě zkoušeli jsme některý nový hráče, který mě určitě nesklamali. No, tak já myslím, že jsme začali poměrně dobře. Vytvořili jsme si nějaké šance, které jsme neproměnili, ale pak ještě myslím, že poměrně brzo Červ dal góla, takže to nám hodně pomohlo. Potom přišla trošku chyba, to se stává, prostě dostali jsme góla, soupeř srovnal. V tu chvilku si myslím, že se dostal trošku víc do hry, kdy možná si máme těžší nohy, to vůbec nechci, to je prostě příprava, tak to má každý. Takže to si myslím, že chvilku nás přehrávali, ale my jsme si v šatně řekli, že prostě chceme hrát, jakoby hlavně nechceme začít nakopávat, chceme hrát náš fotbal a to se nám naštěstí podařilo a přidali jsme další góly, takže si myslím, že můžeme být jako spokojení. Samozřejmě chyby tam jsou, ale vyhráli jsme, účel to asi splnilo, tenhle přípravný zápas. Je to bývalý hráč Slávie, takže vypadá to s ním dobře. My jsme připraveni v podstatě hned podepsat smlouvu, když se nám bude líbit a myslím si, že dneska zahrál dobře, takže uvidíme, jak se bude jevit dál, ale chceme podepsat určitě. Tak Walter, to je už něco jiného, tam jsme dohodnutí a tam chybí akorát podpis.